Dnešní napanáka začínáme do zvonu, možná je slyšíte, to protože jsme v Muzeum policie České republiky a tady každé poledne zvoní prostě zvony a dlouho. Čím jsme už prozradili jednu věc, lokalizovali jsme místo a druhá věc tedy je čas. No a tady nikoho prozrazovat nemusím, protože to je další legenda kriminalistiky české. Už se usmívá a já vím, že oni to policajti nemají rádi, ale já to říct můžu, ne? A to můžu. Honza Štoček, já tě zdravím. Ahoj, Mirko. Pozval jsem tě na panáka a je vidět, že máš žízeň. Mám sucho v puse, takže, protože poslední dobou dost mluvím a mluvím. A takže panáka? Já nemůžu pít. Ty nemůžeš pít? Ne. A proč? Ne. Zajedno jsem tady autem a já jsem takový nepříjemný abstinent víceméně. Já vypiju dva panáky za rok. No ale tak první může být dneska. Ne, já jsem autem. Na to musí být lepší příležitost. Tak dobře, tak neopovrhneš touto nejmenovanou minerální vodou. Za to ji můžeš vypít úplně celou. Tak já ho teda uklidím zatím. Uklidil. Uklidím. A kafe si dáš taky trochu? Trochu kafe, jo, to kafe nikdy neodmítnu. No, my neříkáme hodně kafe, my máme už jenom trochu, víš? Ne, hele, platí to, že policajti pijou kafe, ne, hlavně? Platí to, no, to jako, já neznám policajta, který by řekl, já si nedám kafe. Že jo? Tak to je můj, ještě musím najít tvůj tady. Kolik tak kafí denně, kdy jsi sloužil? Moc ne, to zase jsem se hlídal, no ale tak ráno a po obědě. Jenom dvě? Ano, někdy jsme si dávali před odchodem domů, to znamená kolem tý čtvrtý, ale většinou se zase moc nechodilo takhle brzo. No tak jak kdy, no, pak když člověk dělal v noci, tak samozřejmě těch kafí bylo i víc, no. No tak hele, na zdraví vodou teda. To už jsem dlouho nedělal, že bych tak si někdy... Tak na zdraví. A tak to je jedno, čím se připijím. Jo. No. Víš, musím teda říct, že my se známe už řadu let. Nejsi tady kvůli devadesátkám, jenom abys věděl. To jsem rád. Tak. Za druhý, já si pamatuju, a to jsem fakt byl hrdý, že tě znám, když jsem moderoval, a teď nevím, jestli to bylo na Hradě, to bylo na Žofíně možná, policistu roku celostátního, a ty jsi se stal policistou roku. To už jsme spolu točili. To jsem se stal dvakrát a dvakrát to moderoval. Dvakrát jsi se stal, jsem to poprvé zapomněl. No, tak to ti dvakrát blahopřeju, ale to jsem si fakt říkal na tom jevišti, protože to většinou dává ministr a policejní prezident, že jsem hrdý, že toho člověka znám. No. Co jsi cítil ty tenkrát? Cítil jsi něco? Tak jako... Cítil. Co? Že hned první větu jsem zkazil. Ale? Jo. A co jsi tam řekl? Já jsem tam řekl nějaký úplný nesmysl. To není pravda. Něco jako v takovém tom duchu. Ani jsem nějak nečekal na tvoji otázku a asi jsem ti do toho skočil a řekl jsem, že já se příště narodím, že se budu policajt. No. No a ono to tam ale zrovna, si myslím já, že to tam asi zrovna moc nesedělo. No. To tam teda určitě sedělo, protože kdyby to tam nesedělo, tak já bych si to pamatoval. A protože si to moc nepamatuju, jako no. Že by bylo foba, tak žádné nebylo. Já naopak musím říct, že u Honzy doma policista roku, ale má čestné místo, visí tam. Visí tam takový ty všelijaký artefakty, tam visí, no. Kam s tím jinam? Já nemám špajs. No ne, taky jsi to mohl hodit do skříně. Víš? Taky. Nebo do ty špajs. To nemáš. Honzo, ty jsi chtěl být vždycky policajt. Protože víš, hodně lidí, se kterými já si povídám, chtěli být policajti od malinka. Nechtěl. Já původně zajedno mi vyhovovala práce v plzeňský Škodovce. Takže neměl jsem nic proti tomu se po těch 5 měsících do té Škodovky vrátit. Myslíš po vojně? No, já byl 5 měsíců na vojně a pak 18 měsíců tady v Hrdlořezích. A fakt jsem se chtěl vrátit jako do té Plzně. No a pak ještě další moje představa byla jezdit jako Maschinenführer s vlakem.
To už v dětství jsem vysedával na nádraží a už jsem koukal, kde jaký vlak a tohle to. Takže v podstatě jsem měl stejný zájmy s pozdějším klientem Roubalem, ten byl na tom obdobně. Mě to úplně napadlo, chtěl jsem to říkat, ale měli jste no si o čem povídat pak. No. Tak a dneska mám dva kamarády, teda Machine Fury, a jako je obdivuju. Jako ty jsou, to jsou taky kluci, kteří jsou do toho zapálení, maximálně zapálení. Můžu to prozradit, že za nima chodíš teď? Můžeme, no tak. Tak to se může, ne, chodit za strojvedoucím. Jako za kamarádem, myslím. No, jako za kamarádem, jo, no, no samozřejmě s nima nejezdím. No tak to jo, se to nesmí, ale to se že nesmí. Prostě do dneška tě to drží. Do dneška mi to drží a jako byly doby a chtěl od policie odejít někdy v roce asi 2011, 2012 a silně jsem uvažoval, že si udělám papíry, jo, ono to sice není jen tak, ale jako jsem uvažoval o té práci, no. Nakonec jsem zůstal teda u policie do posledního dne. Ale jinak bych jezdil asi s mašinou. No. Tak dobře. Chtěl jsi jít k té Škodovce, stejně si k policii nastoupil. Nastoupil. A to bylo proč? Muselo to bylo, tě to brát. To bylo ryze účelový. Aha. Dávali byty. Ne. Já jsem se snažil vyhnout dvouletý vojně. To jsem pokládal za zcela ztracený čas a tak. Takže jsem různě studoval, nebo začínal studovat a tak dál. A vymýšlel jsem, to bylo víceméně reálný a docela i domluvený, že bych jel jezdit jako řidič na Orenburgu. Někde na Sibiři prostě bych jezdil s těma rourama, s nákladňákem. Prosím tě, tam bych tě netypoval. Tak. No, už to bylo domluvené, že plynostav Pardubice by mi místo té vojny tímhle zaměstnal. Ono to nebylo jen tak, tam se jezdilo 3 dny tajgou tam a 3 dny tajgou zpátky. No a na té vojenské správě jako seděl nějaký pracovník, který si mi zapamatoval a furt tvrdil, a ty na tu vojnu půjdeš na ty 2 roky, jo. No já už z něj byl na mrtvici pomalu, ale tak jsem vymýšlel, co dál, a potkal jsem známýho, který teda začal sloužit tady v Praze u policie, taky po té vojně. No a ten mi to jako začal povídat, jak to bylo, co to bylo, no a já šel hned snad druhý den na nějakou to náborové středisko a byl jsem asi docela dost výjimka, že sám jsem se tam šel přihlásit. Takže jsem absolvoval nějaký ty testy a tohle. Já měl teda civilní maturitu, takže pro mě to bylo o to jednodušší. Že jsem nemusel chodit těch 18 měsíců prostě na takový ty obecní předměty. Chodili jsme víceméně jenom na ty odborné, právo, kriminalistika, nevím ještě, co tam bylo, obecní výkon. A jinak už jsme chodili sloužit. Já měl uniformu nafasovanou, tam ještě jsem měl krásně nažehlený puky a už jsem tady na náměstí Míru na Praze 2 dělal lítkařinu. Tady my jsme v muzeum policie České republiky. Jsou tady i uniformy. Možná by tady taková byla, ne? A teď to netrhne. Tady zrovna. Tady máme rovnou. To je taková ta jarní a podzimní uniforma s tím takzvaným šustákem. No, no. A tak takovou jsi měl. Takovou jsem měl. No. A začínal jsi v Plzni nebo v Praze? Praze tady. Praze, ano. To ještě k tomu můžu říct takovou příhodu, že já teda po absolvování těch 18 měsíců jsme měli jako možnost jako říct tak a já končím a ze dne na den skončit a jít prostě si kam člověk chtěl. No a tak jsem šel za svým velitelem roty, aby mi dal formulář na žádost do civilu. A on takhle seděl za stolem, zády ke mně a já jako říká, co chceš, a povídám, no, chtěl bych formulář do civilu, a on takhle něco psal, vypadni.
A já povídám, no já ze zákona na to mám nárok. A on se otočil a zařval na mě. Řekl jsem ti, vypadni. No, tak to no, já sloužil přes 40 let. No. Uzlový moment. Honzi Kočka, tak vznikl nějakej, legendární kriminalista. Nějakej Míra Endoš, pak jsme se potkávali různě. On bohužel velel takovým těm jednotkám tenkrát při těch demonstracích. Jo, jo, jo. A to, ale jinak to byl perfektní chlap. Já když ho potkal, říkám, hele, dítě vyhodí, ty ve, to ne, já vím, ale co mám dělat prostě. No dobře, tak to sněl tu uniformu, ale kdy to nastalo, protože já vím, že na kriminálku si vybírali. Kriminálka si dělala, že jo, takový, jako sledovala si ty policajty, tak jak se stalo, asi si nešel hnedka k Mordpartě, ale na nějak kriminálku jsi musel jít, že jo, na nějakou. Šel jsem na kriminálku na Praze 5. Nebo ještě jinak, já šel na ochrannou službu tehdy. Ty jsi byl na ochranné službě? Já byl na ochranné službě, takzvaný útvar Lípa. Nevím, jestli to mám říct, byla to pátá zpráva STB, já tam nechtěl, ale prostě byl jsem tam danej. A hlídali jsme objekty. A zase, bylo to na rok, jo, prostě na rok a po roce člověk mohl jít prostě kamkoliv, buď na nějaký místní oddělení, nebo já PME, kam jsem chtěl já, a nebo tam zůstat a dělat u státní bezpečnosti. Tady jako říkám veřejně, já to nechtěl. Jo. A tak jsem furt neměl, každý už měl nějaký tady ty pokračování ty činnosti služební a já furt nic neměl. A najednou za mnou přišel chlap, říká, já jsem z vedení Policie Prahy 5, slyšel jsem, že nemáš místo, a tak u nás místo je, no a šel by si na kriminálku. No a říkám, ježišmarja, nic neumím. Ne, to se naučí všechno a tam je volné místo na kriminálce a prostě tam by si sloužil. No, tak já napřed jsem teda zazářil, jo, když se mi to furt nějak nezdálo. Já neuměl psát ani na stroji, jo. Já neumím dodnes teda, no, ale... No a tak jsem měl nějakou dovolenou nebo nějaký volno, no prostě asi 1. září jsem nastoupil na obvod na Prahu 5 a teď oni mi tam jako provedli, nebo jsem tam viděl, že se tam sedí asi po 5 v kancelářích, jo. A tak jsem, kde já budu mít kancelář taky nějakou. A oni mě zavedli, já měl samostatnou kancelář. No, prosím, a dva veliký trezory a já říkám, to je nějaký divný tohleto, jo. Já tady začínám, neumím nic, mám svůj kancelář pomalu nebo to. A tak jsem se dotal, jo, a tady si sedni, tady si dej věci a tady podepiš rozkaz, jo, takzvaně, že teda jdu na tu Prahu 5. A já jsem tak nějak něco mi říkalo brzdi a říkám, dobře, a co budu dělat? No budeš dělat na kriminálce. Říkám, ne, já chci vědět svoji náplň, jo. A tam jeden povídá, no budeš dělat ZKZ to. No a já povídám, co to je? A tam napřed teda to se nestarej a já jim tady podepíš, jo. Kam ne, já to chci vědět, prostě, no, byly jako tam hustá atmosféra a jeden zase tam povídá, no, to jsou ty kriminálně, spolitizované kriminálně závadové osoby. Aha. Já povídám, tak to ne, teda to ne. No, nebudeš si vybírat a teď prostě začali docela zostra a já povídám, víte co, tady máte moje věci. A jedu do Plzně, já tam mám místo, dobrý místo, jo. Já sloužit nemusím. No to by si porušil rozkaz a já něco všechno. No asi bych porušil a trestního činu bych se dopustil, ale jo, já jako to, ale já ještě nepodepsal. Já neměl podepsaný ten rozkaz. No a tak už jsem se zvedal a prostě a jedu do Plzně, co tady, nějaký spolitizovaný osoby.
To jsem mohl jít rovnou na Státní bezpečnost a tam potom už byli docela i asi zoufalí ze mě, jo. A říká, seď tady hodinu a hodinu přemýšlej, z čeho by si se dopustil prostě a jako uvažuji nad tím, co dělám. Tak dobře, já tady hodinu sedět budu. A seděl jsem tam a netrvalo dlouho a otevřeli se dveře, tam vlez takový sympatický chlap, štíhlej, menší. Pozdější teda, jak jsem se dověděl, to byl nějaký Milan Dočekal, on hodně vystupoval v televizi a on byl takový svéráz, tehdy fakt frajer chlap, takhle na mě furt koukal, já koukal na něj a on říká, tebe nezajímá politika? A povídám, ne vůbec, mě nezajímá politika. A on povídá, to bychom se rozuměli, mě taky moc ne, hele. Takhle mi to řekl. A povídá, hele, takhle prostě samozřejmě odjet můžeš, ale byla by to škoda. A já v rámci možností bych ti pomohl, jo. Já teďka tady budeme zakládat tým na vloupačky prostě do nějakého takového toho. A jako by si se mi hodil, no ale jako nezačal si tady dobře, jo. Já prostě nezačal. Říkám, ano, na vloupačky, na nějaký to, já bych šel klidně to dělat, ale tohle prostě já dělat nebudu. No, tak přišel asi za půl hodiny a říká, tak jo, ale půjdeš stavově na místní oddělení Košíře a půjdeš do toho týmu na kriminálku. Půjdete tři a kdo z vás bude nejlepší, ten na té kriminálce zůstane, jo. Teďka tady máme šňůru nějakých vloupaček do výloh a do obchodňáku tam na tehdejší Kyrovce. No a tak jsem teda nakonec to podepsal a on to fakt dodržel, že teda jsem šel do toho týmu a nic neuměl, jo. Ale asi za týden tý mý činnosti na těch vloupačkách, tak tam byla zase udělaná výloha v Lidický ulici, to si pamatuju. Ukradli tam takový kožišky dámský, říkalo se tomu panenka, takový ty kožišky na rukávech, na límci a tohle. A já nevěděl, co mám tam dělat, nebo nějaký stopy a tohle, to šlo dost mimo mě, ale tak jsem šel do protějšího baráku, kde jsem se pár lidí zeptal, neviděli jste náhodou v noci, že tady by někdo utíkal nebo rozbil výlohu? A tam se ptám nějakých lidí a z vedlejšího vchodu na chodbě leze zjevnej kriminálník a nese ten kožíšek. Jo. No mě to napřed nedošlo a pak říkám, sakra, to je ten kožíšek, jo. Tak pane, počkejte, jak jsem řekl, počkejte, tak on se rozběh. No já tehdy byl docela namakanej, no tak jsem ho někde na tý Lidický doběh a prostě jsme se tam utkali a já ho v zubech dotah na kriminálku. A byl jsi nejlepší. A byl jsem nejlepší. Tam s ním kolegové zaklepali, z něj vypadlo, já nevím, šňůra v loupaček a nevím, prostě jako to byla velká realizace. No a takže já zůstal na té kriminálce, no a dělal jsem tam asi rok, dělal jsem kurz, jsem musel udělat 8-týdenní kurz ve Veltrusích. No a nevím, jestli jsem ještě někoho chytil teda, asi jo. Ty doleju, ty vůbec nepiješ? Tak Honza Štoček, legenda kriminalistiky, pije vodu a přitom málo. No, takže ty si v podstatě jsme skončili, že jsi na kriminálce. Tam si dělal ty loupeže teda? Vykrádečky. Loupačky. Loupačky, tak, no. Loupačky. A tam jsi byl jak dlouho, než jsi dostal na Mokpartu? No, tam jsem taky nebyl dlouho, tam jsem byl zhruba asi rok. A byla vražda v Holečkové ulici nějakého homosexuála a teď se dávali lidi do týmu, jo, že prostě
vraždy se dělaly na městské správě, ale obvody vždycky to dotovaly dvouma, třema lidma třeba. No a takže já šel do toho týmu na vraždu toho homosexuála. No a ono se to nějak protahovalo, protože furt to tam vypadalo na realizaci, ale furt to nebylo ono, takže se na tom dělalo dost dlouhodobě. No a dva borci z těch vražd odcházeli, nebo tři dokonce, jeden šel do důchodu a dva šli na Státní bezpečnost. Taky do nějakého týmu asi, ale vypadalo to, že tam jdou prostě natrvalo. A přišel za mnou tehdejší šéf odboru Honza Musil, což byl úplně suprovej chlap, a říká, hele, sice nic neumíš, ale já bych se tě tu nechal. Jo. A takže zase jsem si říkal, ježišmarja, na vraždy neumím nic, jo. No ale tak říkám, no samozřejmě na vraždy, to tak půjdem. No takže se napsal zase další rozkaz, Praha 5 najednou mi nechtěla pustit, jo. A já se odstnul na vraždách, jo. To ještě k té Praze 5, tam jako mi až překvapilo, že včetně okresáka jeho zástupce, oni mi nedělali nějaký problémy, že jsem tam prostě řekl, že tohle jim dělat nebudu. Jo. Sehnali si někoho jiného, ale tam byl politruk toho útvaru a ten, jak mi potkal, tak furt jako mi říká, víš, takový jako si ty tady sloužit nemůžou. Jo. Ty prostě půjdeš na místní oddělení, jako na kriminálku, ani náhodou, o to já se postarám. Jo. Já nejsem velký, on byl ještě o hlavu menší než já, takový zavalitej, ale prostě neustále mi připomínal, že teda takhle ne, takhle se to dělat nedá, ale říkám, celý to vedení, to byly asi tři lidi, který jako mi nic nevyčítali, jo. Milan Dočekal mi byl jako nakloněný. No, ale pustit mě nechtěli. Pustit mi potom, no, nechtěli, no, tak museli, no, prostě, no. Takže já se odsnul na vraždách. To jsou takové náhody, kolik co? Kolik to byl rok, ty vraždy? To byl rok 81. 81 už byl na vraždách. No. A k policii jsi nastoupil kolik předtím? K policii jsem nastoupil v roce 77. No, takže to je 4 roky a jsi na vraždách. Z toho ještě je tam 5 měsíců ta vojna policejní. No, takže vlastně to byl v podstatě, dneska by se řeklo, celá raketový... Na tehdejší dobu, kdy na vraždách nás bylo, já teď nevím, jestli 8? 8 na celou Prahu? No, nebo 12 maximálně, jo. No. To jako nás tam bylo pár, ale opravdu, jak se něco někde, tak jsme tam zůstávali a dělalo se prostě, dokud se jako nevyčerpali všechny takové ty možnosti, co jde. Mm. Na té horké stopě udělat. No. Víš, ty mě jako fascinuješ v tom, že zatímco jsem se bavil s policajtama z vražd, tak to byl jich sen, cíl. A ty jako tak nějak s tím jakoby lehce a v dobrým slova smyslu flegmatickým přístupem si do těch vražd. Ne, jako to samozřejmě byl můj sen, nebo představa, nebo tak, ale vůbec by mi nenapadlo, že bych se tam dostal, jo, že to prostě jsem si představoval, že když jde někdo na vraždy, že má 20 let na obvodní kriminálce za sebou a najednou já dostal takovouhle šanci. Já to musím říct za Honzu, ale to platilo už tenkrát. Vybírali si. To jsi musel být dobrý. To jsi byl dobrý. To víš, že by si tam nevybrali někoho jenom do počtu. Prostě se vybírali, už ty okresní kriminálky si vybírali a věděli. Vzpomeneš si na že je někdo dobrý. Vzpomeneš si na první vraždu? Co jste dělali? No, to byla tady ta vražda v té Holečkové ulici, to homosexuál. Ale to jsi byl teda ještě na ty kriminálce. Obvodní a šel jsem jako do týmu. A už rovnou šel do toho týmu. No. A když tam pak přišel, tak za jak dlouho jsi dostal jako ty přímo něco? To bylo za hodně dlouho. Jo, to prostě tam byli lidi, kteří dělali jako vedoucího týmu a bylo zvykem, že do toho týmu
šli lidi z obvodu, celý to oddělení vrážd, jo, prostě postupně to odpadalo podle toho, jak byla práce a tak, pak jsme třeba na případu dělali dva, jo, ale než jsem dostal nějaký svůj případ, to ani nepamatuju. Hele, a už tenkrát letěly detektivky. Detektivky letějí od nepaměti. Sherlock Holmes tak vzniknul, že jo? Arthur ho pak nechal ve vodopádech zabít a pak musel dopisovat články, jak to zase vrací. Prostě lidi to vždycky táhlo. Agatha Christie je to tady mohla vyprávět v muzeu. Bylo to tenkrát, i tenkrát za toho sociku letěly prostě kriminálky. Bylo to tenkrát podle toho, jak jsi to představoval? Z těch třeba knížek, nebo i tenkrát už seriál, nebo filmu, nebo to bylo nějak úplně jinak? Když jsi tam přišel jako policajt do toho týmu 12 lidí? No. Jinak, věď to bylo? No, jinak, samozřejmě, že to nebyl film nebo nějaká hra. Tak bylo tam něco podobného? Zase tolik se to nelišilo, jo, prostě byly tam takový persony, prostě, kterým se mi vykal, jo, prostě to byly letitý prostě detektivové a postupně třeba odcházeli do důchodu nebo tak. A učili vás? Nebo si schovávali? Asi ne, ne? Ale co věděl, to řekl, to zase nebylo, že by si někdo... Byli tam taky, pamatuju na jednoho, ten byl takový nepříjemný, nechci ho jmenovat. Ale jinak jako borci dobrý, no. Jako to, že se někam muselo zajet a to, no ty jsi nejmladší. Tady si vem notes prostě a mazej, jo. Nikdo se s člověkem nebavil nějak, jestli se mu chce nebo nechce. No. A spočívalo to teda v tom, že jste hodně asi museli znát to prostředí, ne? Místní. Myslím Prahu jako. No jo. To byl základ všeho a na to se dost klad takový důraz, že třeba zástupce vedoucího odboru si mi vzal a říká, co děláš večer? A povídám, no nic, no já neměl rodinu. Povídá, tak hele, v 8 se sejdeme, já nevím, dole na kříži nebo tohle a obejdeme nějakou Prahu, jo. To já už věděl, co to obnáší. On dělal takovýhle akce a šli jsme třeba, já nevím, do Lucerna baru a mě nesměl zastavit vyjazovač. Jak mi zastavil vyjazovač, kam jdete, kdo jste jako stupný nebo tohleto, tak bylo všechno špatně, jak to, že tě nezná. Ty prostě neznáš Prahu, jo. A takže bylo v pořádku, když jsme šli já nevím, do Bibity, no a vyhazovač, dobrý den, prostě, jo, jděte, jo. Tak byl spokojený, ale jak by mi vyhazovač jako řekl, kdo jste, kam jdete, no tak to bylo špatně, to samý barman třeba, jo. No, taxikáři některý snad, jo, ale člověk jako musel to znát a jako to nebylo, že bychom nějak tajili, že jsme nějaký detektivové utajený, to prostě jako se vědělo, musel jste znát za jednu ten personál, musel jste znát, že to tak řeknu, šlapky, který tam šlapali, jo, prostě ta znalost, místní a osobní znalost, být musela, no. Skoro se bojím, jak se buduje ta znalost. No ne, tak asi jsi musel chodit, to děkuji. Chodno, helejte, to já byl jednou i dvakrát týdně v noci prostě venku, po Praze, jo. To se muselo takhle chodit. Ale to mě tak napadá, to není moc pro nějaký rodinný život, velký tohle. Není. Já jako... Víš? Jsem zase neměl ty tendence toho rodinného života. To mi nějak minulo tohle a mě vyhovovalo to, co jsem dělal. Vyhovoval mi svobodný život, no, že jako se dělalo, to bylo běžné, že jsme byli dva dny v práci v kuse nebo tak a já pak další den nebo víkend jsem víceméně prospal, jo, což je jako
kdybych měl rodinu, tak bych se to určitě nemohl tohle to dovolit, ale prostě já dělal, když už to nešlo, tak jsem šel a spal jsem 24 hodin třeba, jo. To by ženatý, tak mi manželka vydědí, no. No ale tak ta práce tě tu chvilku pohltila. Jo. Dobrým slova smyslu. Dobrým slova smyslu, no, mě to bavilo, jako, proč ne, no. Takže tu už jsi popisoval, že když něco bylo, vražda třeba, tak se prostě dělalo. Tenkrát se to takhle dělalo, no. A pak se i slavilo? Pak se i slavilo, no, ježišmarja. A to k tomu patří, ne? To k tomu patří. To se udělalo a, nebo dodělal se ten případ, já nevím, nějakým tím sdělením obvinění a to nejnutnější a šlo se slavit, no, slavilo se do rána třeba. No, říkám, to je důležitá věc. A teď jo, mi ještě řekni, no, taky jsi tomu tak nějak přicházel, jak jsi dokázal, aby se ten případ, aby se to nebral osobně, víš? Když tam bylo něco, co tě mohlo vzít, ono se vždycky říká děti, což je hrůzostrašný, ale to nemusí být jenom děti. Aby jako dokázal být empatický, to znamená jít po tom a na druhou stranu si to nepřipustit k sobě. Mě to napadlo s tím slavením, jo? Slavení je takový to psychologický, tak jsme to dodělali. Spláchne se to, víš, jako jde se dál. Ale tohle je něco jiného. To se jen tak nespláchne, to si musíš naučit v hlavě. Třeba jsi to nějak vědomě neučil, třeba ti to nějak přišlo. Ne, to jsem se naučil a já neměl tyhle problémy nikdy. Jako jo, člověk jako tomu nebylo jedno, když tam ležel nějaký neboštík a podřízlej bodný rány, nebo tehdy se moc zase nestřílelo, spíš tím nožem. Jako to jo, to nebylo příjemný vůbec. Ale že bych zase kvůli tomu špatně spal, to se nedá říct. No, takže ses to vlastně učit nemusel. No, nemusel, no. To já si pamatuju, jeli jsme, to jsem tam taky byl krátce, jeli jsme na vraždu tadyhle pod Bílou Laboď do takové slepé ulice. Bylo to asi 5. patro bez výtahu a daleko starší kolega, tak v autě říká, no, ne, abys tam, je tam 14 dnů, tak ne, abys tam pozvracel místo činu, jo. A teď na mě měl ještě takový řeči a ten druhý taky a povídám, proč to jako, že nemusí mít strach. No a teď jsme tam šli, vylezli jsme z auta, šli jsme do toho 5. patra, už se hezky rozdejcháte a ten byt byl zabouchlej, a tam byli snad akorát uniformovaní policisté, já už se ho nepamatuju, ale ten starší kolega, ten takovej nejchytřejší, co furt do mě šil, tak takhle tu špehírku na dopisy, nebo jak se dává, jo. A teď tam takhle to vyháknul a strčil tam svůj velký nos a zhluboka se nadech, jo. A teď já na něj koukám a on zůstal kameně stát. Najednou takový to stačil vyběhnout do mezi patra, otevřel tam dveře do nějakého bočního výtahu a zvracel prostě. Ti to chtěl prakticky ukázat. Chtěl mi to prakticky vypadá, ukázat. To víte, já jsem si ho zase vychutnal. Já povídám, co děláš, že ty to nesnášíš, nebo jo. Teď jsme se takhle hecovali, no. A on už tam nemohl na to místo činu, protože jenom vlez mezi dveře a už asi neměli co a furt se mu ten žaludek zvedal. A přitom jako to byl ostřílený, ale prostě mu to nesedlo ten moment, no, tak jsem si ho vychutnal tenkrát docela. Ty jsi sloužil na vraždách už v 80. No. Tak. Pak přišly 90, o kterých se pořád mluvilo, protože najednou tady z toho byl divoký západ. Teď myslím nejen z Prahy, ale z celé republiky. Že? No. Tak pojď, aby jsme to vzali telegraficky, jen tak pojď vzít největší třeba případy v 80. let, můžeme telegraficky. A pak, abychom srovnali, jak se to vlastně měnilo. Jo? Třeba si naznačoval, tolik se nestřílelo. Že?
No. Tady v osmdesátkách. Jsou nějaké jako případy, o kterých si říkáš, jo, tohle fakt bylo dobrý, to jsme taky dobrý v tom smyslu, že jste to vyřešili dobře, že fakt tam dobrá práce odvedená. Je, teď si mě zaskočil. Teď si mě zaskočil, já to tak nějak vypouštím z hlavy, ale jako samozřejmě byly hezký případy, jo. Ale se říká hezký případy, to je samozřejmě z policejního hlediska. Z policejního samozřejmě. Jako, že jste si tam ano, jako zapátrali, ano, ano. To řekl lidově. Tak, že? Tak, no, tak. Hezky zapátrali. Hezký to není, to samozřejmě, ale No, nejznámější byl pořád Spartakiádní vrah, pořád dokola. Že? Jo, to vlastně bylo v 85. roce. Já spíš žiju v těch 90. A tak jenom ale jako to byl hrozný problém tenkrát. To byl takový tlak na nás, že se musí chytit, jo. Protože byla Spartakiáda, už jsem pomalu najížděli ženský z celé republiky, no a nám tady řádil sadistický vrah, jo. To a což i na tu dobu bylo výjimečný, ne? Že sadistický vrah docela. No, tak nebylo. Ono těch sexuálních deliktů, těch vražd, oni byli, jo, to zase se nedá říct, že by se nevraždilo a že by nebyly takovýhle typy vražd. Takže tam byla jako silná obava, že ten pachatel, který začal nebo se rozjel jak dráha, ten měl, já nevím už teďka, kolik měl případů, takže teda ho to bude lákat, že určitě teda bude někde si nějakou oběť vyhlížet, jo, takže ale jak vypadal tlak u vás třeba na poradě? To znamená, byla tam ta nervozita vidět? No já třeba tehdy byl na Praze 6, kde jsem měl na starosti jako vyhodnotit nápad rok zpátky, takový ty obtěžovače různý a i případy znásilnění, že tam byly. A prostě nebo i zdravotnictví dalo nějaký typy, prostě psychiatři a teď se to muselo prověřovat na alibi, jo, prostě na stopy a vím, že tak třikrát za dopoledne mi tam přišel nějaký funkcionář toho obvodu a říká, uvědom si, že kdyby vám prošel, tak za to je prokurátor, ale to prostě jako takhle vypadal tlak a jako neustále, že se musí chytit a dělejte pro to něco, vymýšlejte, jo. Takže to byl tlak, no, tehdy, no. A pak vlastně se chytil, hned to přiznal, no, tak to se docela, se nám všem ulevilo, no. Pak teda přišel rok 89. A 90. Pak tam byl třeba Hoyer. Hoyer byl vlastně, že ano. Ten byl taky ještě v osmdesátkách. No, tam zase taková perlička, já jsem Hoyera nedělal, jo. Dělal to kolega z jiný kanceláře, jo, nebo z jiného týmu, nebo jak by se to řeklo. No a my jsme s tím kolegou dělali zase vraždu homosexuálu. A měli jsme tam portrét pachatele nebo nakreslený ten identikit s takovým výrazným nosem. A teď, že už půjdem domů a že si dáme ještě kafe a tohle a kolega šel, říká připrav vrnky, já tam jdu dát vodu a tak šel dát tu vodu a teď jak vycházel ze dveří na tu kuchyňku, tak se v těch dveří zarazil a teď takhle koukal. On byl takový velice svérázný, jo. Koukal z jedné strany, z druhé strany a říká, Honzo, tady sedí náš člověk, jo. Dej sem identikit, prostě tohle. Počkej, kde jsi tam jako na chodbě na lavici někde? Na lavici seděl někdo, no, my nevěděli no. Kdo. Ale prostě přesně odpovídal tomu identikitu na toho homosexuála. Tak já vzal ze stolu ten identikit, šel jsem mezi ty dveře, teď jsme oba koukali na ten identikit, koukali jsme na něj, jo. Já se omlouvám, že se směju, ale no, je to smutný případ. A teď prostě Milan říká,
No to je on, přesně. A tak jsme vyšli na tu chodbu, on tam seděl jak hříbek. A co tam dělal? Čekal kvůli něčemu jinému? Já to řeknu. A teď prostě jsme chodili s tím identikitem a furt jsme se takhle prohlíželi. Kdyby nás bejval, takzvaně poslal do prdele, tak jsme se omluvili a šli jsme si udělat to kafe. A je on najednou úplně vyvalený, úplně bledej, nebo pak byl takový žluto-zelený barvy v něm hráli. A já si k němu takhle sedl a říkám, kolik se jich zabil. A on, hodně prostě. On to byl hojer, měli jich asi 5 nebo kolik. No, a my nevěděli teďka, kdo to je, pro koho tam je, jo. A tady nám přiznává prostě vraždu, jo. A tak já už s ním zůstal sedět a takovej ten grif, no to každej může zabít, jo, a tak, a z toho si nic nedělej. A Milan lítal po chodbě a kdo ho tam máte. A nějaký Tomda, který ten případ dělal, který ho měl přivezenýho, tak si myslel, že si děláme srandu z něj, jo, protože Milan na něj dělej, pojď, tam ti přiznává prostě. A on, prosím tě, to vůbec tam nechtěl jít, ten otáhl ze židle prostě, protože my o tom nic nevěděli, jo. No, takže on potom zjistil, že teda si naběh, tak ne, nic jsem neudělal, prostě všechno odvolal, no ale už se to od něj odvíjelo a pak teda Jirka Markovič, to byl suprovej výslechář, tak ten ho rozpovídal, no, takže. A on tam byl jenom jako jeden z dvou, který odpovídal? To se dělala vražda v Motole, takový paní starší, byla to sexuální pozice, takže jo, prostě sexuální vražda, uškrcení a teď mimo jiný se sbírali takový ty drby z toho místa činu, jo, že shodou okolností tam byl ještě asi 11-patrová ubytovna zdravotních sester z Motola, takže tam jako nebylo problém narazit na celou škálu uchylností, které tam obcházeli kolem. Takže to se prověřovalo a sbírali se drby. Tam prostě šlo, že jednou tam mluvili, že měla uřízlou hlavu, po druhý, že já nevím, neměla nohu, jo, takový prostě ty způsoby provedení. Proto taky do dneška policie velice skoupá na informaci pravý způsob provedení. To opravdu ví policajti, kteří tam dělali ohledání a ví to pachatel. No a tady to byla jedna z takových verzí, že byla znásilněná a o tom se mluvilo někde v hospodě, jo, tam, že nějaký člověk z Řepory seděl tam v hospodě a říkal, že to bylo takhle a takhle. Tak jsem scháněl prostě, a to dělala jiná parta, já jsem na tom nedělal. Scháněli tady toho člověka, když ho sehnali, ten jim řekl, jo, já jsem o tom mluvil, protože jsem předtím seděl, já nevím, v hospodě tam a tam. A tam zase o tom mluvil nějaký, tak se sehnal ten nějaký a ten říká, no já jsem to slyšel, já seděl v hospodě někde prostě jinde a tam seděl nějaký hojer, je to sklenář ze Žižkova a ten tohle to říkal, já to jenom potom opakoval v té hospodě jiný. A tak kdybych to dělal já, tak já už bych ho neskánil asi, jo, prostě abych ho dával do plánu prověřit nějakýho, který třetí v pořadí o tom mluvil. Ten kolega, nechci ho jmenovat tady, který to dělal, byl hrozně precizní, jo, ten ano, tady toho hojera prostě zase sehnat. A takže ono volal jako někoho, který o tom zase... Jako běžnýho, no, že o tom prostě mluvil, jo. Vy jste ho rozmluvili na lavici. No. No a... No, takže prostě takhle vzniknul hojer, no. A ono potom, kdybych v té době, kdy jsem byl na těch vraždách, já nevím, rok, nebo ani ne možná, nebo nevím přesně ty časové posloupnosti, tak bych se kolem něj bál projít, jo, abych něco neskazil, abych ho nenarušil, nebo abych se na něj špatně nepodíval, jo.
No takhle jsem přišel a tak cokoliv si zabil. Ale ty, že máš policejní štěstí, ale jo, no je to o štěstí tohle. No ne, ale tak podívej, jak jsem dostal, jak jsi vyhrál místo na kriminálku, tak ten ti nese ukradený kožíček proti tobě. Hojer se ti tady položí hnedka na lavici. Tak si půjdem potom štěstí, že to povídám.